Legenda o světově proslulém zápasníkovi Gustavu Frištenském stále žije. Pořád u nás platí úsloví mít sílu jako Frištenský. Zápasník, jehož vzory byly Žižka a legendární silák Bivoj, hrdina z jiráskových starých pověstí českých, neskrýval své vlastenectví. Málo kdo však tuší, že se slavný silák choval chrabře nejen na zápasištích, ale i v občanském životě v dobách fašistických a komunistických totalit. Dnes žijí mezi námi pokrevní příbuzní a nositelé slavného jména. To jméno je velice známé i mezi mladými lidmi, i když neví přesně, kdo to byl, ale Frištenský něco, nějaký zápasník, něco se silou, něco, takže že opravdu ten nějaký ten punc to ještě má a snažíme se tu tradici uchovat. A samozřejmě tady v Brně, kde on před těma stolety vlastně v tom klubu Hlas začínal. Já ho považuji za takového průkopníka toho wellnessu, o čem dneska mluvíme. To spojení té psychické a fyzické a sociální vyrovnanosti. A to už vlastně Gustav na začátku minulého století provozoval, protože on kulturista nebyl, on byl zápasník a velice dobře se stravoval, běhal, plaval, jezdil na kole, lyžoval a vlastně dělal to, co dneska tomu říkáme cross training. To znamená, že provozoval hodně dalších sportů, nejenom ten zápas. A to si myslím, že ho jako nějak dalo na vyšší úroveň před všema jeho konkurentama, protože on opravdu měl vynikající výdrž, byl velice mršný, jak se říká, jako kočka. A tím vlastně ty své soupeře unavil a potom svou sílou samozřejmě to měl lehčí je dostat na ty lopatky. Zápasit začal Frištenský jako řeznický učeň v Brně již na konci 19. století za český sportovní klub Hellas. Okamžitě si získal respekt a obdiv díky svým nebývalým fyzickým dispozicím. On k nám jezdil, když jezdil ještě v té době zápasit do Brna, víš, tak když odzápasil v Brně, tak on jel do Slavkova, tady u nás se vyspal, maminka zařezala kuře, usmažila, on se vyspal a ráno jel do Litovle, aby nemusel spát v Brně a tak. Takže to jsem ho od malička jsem ho znala. V litovelské vile zápasníka navštěvuje například jeho přítel, básník Petr Bezruč. V letních dnech sedávají na zahradě pod lískovým keřem, jehož sazenici přivezl Frištenský ze Stadic, protože věřil, že pocházela přímo z lísky Přemysla Oráče. To jeho vlastenectví, český a česká národnost, česká příslušnost, nejlíp se to projevilo hned v tom Rotterdamu. Na vlastní náklady se ve svých 24 letech zúčastnil mistrovství Evropy v Rotterdamu. On přijel do toho Rotterdamu na svou vlastní pěst jako amatér, tovariš z Brna, který půl roku musel šetřit na to, aby se tam dostal. On nám to vždycky líčil. Já jsem tam přijel k ránu skoro v noci, pršelo a já jsem nevěděl, kde mám jít. Nocleh, všecko, žádný průvodce, žádný trenéry, žádný maséry, sám s kufřičkem. A to ještě říkal vždycky, že jel z Brna přes Kolín a v Kolíně na nádraží, když vlak zastavil, jako to byla rychlíková zastávka, tak tam čekala maminka jeho, teda moja babička, a ta, že ještě mu do toho vlaku dala dukát, to byla teda zlatá měna a on ten dukát neutratil a údajně ho měl tam pořád a že ho ještě pokřižovala a že říkala, ať tě pán Bůh chrání, ať tě tam nezabijou. No a tak on teďka se dostal do toho zápasení už až pozdě v noci a povídal, že teda zase se na to vrhl a zápasil prostě, že byl prostě dobrý a vyhrál.
Za vítězství v Rotterdamu se mu doma dostalo své rázné odměny. Z německé řeznické firmy Schoffer ho vyhodili, protože nebudou zaměstnávat české rváče. Poprvé zápasil jako 18-letý, naposledy, když už mu bylo 72. Oba tyto zápasy vyhrál. Mezi nimi svedli ještě téměř 10 000 dalších. Prohry by se daly spočítat na příslovečných prstech jedné ruky. K těm slavným kruhům prastrýce Gustav, který byl bratr, nejstarší bratr mého dědečka Františka, tak tady byl takový zvyk, že mladí a silnější lidé, když sem tady přicházeli, nebo děti, se museli na ty kruhy pověsit a když se neudrželi, tak prostě nemohli dovnitř. Ale to byla jenom taková sranda, on tady jako ty samozřejmě, že ty lidi tady pustil. Když jsem byl, asi mě bylo 5-6 let, tak mě tady Gustav s mamkou pověsili na tyhle kruhy a v základě maminčina vyprávění jsem prý strašně křičel. Tak Gustav mě pláskl po zadku a povídal prý, jestli chceš být frištenský, tak se drž. Takže jsem se držel a bohužel si to nepamatuju, ale maminka mě to vykládala, takže to je asi pravda. Tak to dělal Gustav, přesně to stejně. Ježišmarja, ta byla. Kruhy tady zůstaly do dneška a mají tu velkou slávu. Vidíš, co umím? Dnes už málo kdo ví, že obrázek svalnaté paže na etiketách francouzky Alpa byl zhotoven podle frištenského bicepsu. Jehož obvod měřil rovník 46 cm. Gustav pocházel ze 4 bratrů plus 2 sestry. V prvé řadě vyrůstali samozřejmě všichni spolu na statku v Kamhajku, kde se také všichni narodili. Oni vlastně všichni 4 bratři zápasili. Nejslavnější z nich byl Gustav, potom František. Josef a Karel také zápasili, ale ti se pak dali později na farmaření a dělali vlastně ten statek, ale Gustav s dědou vlastně zápasili nejdéle a byli opravdu ti dva nejslavnější, samozřejmě nejvíc ten Gustav. Mezi něma byla ta dělba o tu práci taková, že Sreček Gustav jezdil zápasit a vydělával peníze na těch zápasech, kupoval dobytek a tatínek, dědeček tvůj, ten zase obdělával ten statek, který taky měl přinést nějaký užitek a tam taky zaměstnávali sami Čechy. No a potom, když tam měli už větší počet těch českých zaměstnanců v tom dvoře, jinak ty Lužice byly úplně německy, tak ty děcka neměli kam chodit do školy. Chodili do školy, vozili je do Štenberka. Tak oni se rozhodli, že tu školu tam skutečně zbudovali společnou silou, teda František s tím Gustavem, ten František organizačně a ten Gustav hlavně teda finančně. A ta škola byla velice pěkná a je dodnes. Nejcennější trofejí slavného zápasníka byl pás mistra Evropy. Zcela ho totiž pokrývaly zlaté destičky, které dohromady vážily 1,5 kilogramu. Ve zlých časech je odlupoval a prodával. Mnohé rozdal chudým snoubencům na prstýnky. Přispíval nemalými finančními prostředky na české školy a v Lužici nechal se svým bratrem zbudovat domky pro své zaměstnance ze statku. V tom 38. roku jim to teda prostě zebrali a nic jim za to nedali. Protože to bylo vlastně zábor v rámci toho obsazení pohraničí sudetoněmeckého. A ty Lužice do toho spadly ještě. Hranice Velkoněmecké říše končily v Lužicích za hospodou. Gustav Frištenský projevil své vlastenectví a osobní statečnost v době okupace, kdy se zapojil do odbojové činnosti. Dával peníze rodinám žalářovaných a popravených, byl ve skupině, která připravovala na Olomoucku po okupantech převzetí moci. Jeho zavřeli proto, že byl zapojený do té organizace tam odbojářské, abych to tak nazvala. Tehdy se tomu říkalo Národní výbory. Zapojil ho do toho vlastně nějaký úředník pojišťovny, nějaký cingroš. A on prostě se zapojil v tom smyslu,
že je hlavně finančně podporoval. Pravidelně každý měsíc tam chodil pro příspěvek nějaký strážmistr četnický. A ten jenom zazvonil a Strejček se s ním tam někde setkal a předal mu částku a on tam uvádí, že jim dával pravidelně 10 000 měsíčně. A potom se stalo, že toho Cingroše za jakých okolností a proč a kdy ho prostě zatkli. Prozradilo se to. A to byla organizace, která čítala tam na tom Olomoucku, on tam Strejček píše, asi tak kolem 170 nebo kolika lidí. No a ten Cingroš, když ho zatkli, tak podle jejich způsobu jednání, vyšetřování ho zřejmě velice fyzicky a i psychicky zeptali a zpracovali a on vypověděl, co znal všecko. A mezi jiným tam teda uvedl i toho Strejčka Gustava. V únoru 1944 jede Frištejnský do Prahy. Z titulu funkce jednatele profesionálních zápasníků se má zúčastnit jednání funkcionářů svazu. A v té Praze byl ubytovaný v hotelu Neptun, existuje tam dodnes. Jenže v té době už ho doma hledá gestapo. A když nebyl doma, tak si vrhli do toho jeho pokoje, kde on takovou svoji pracovnu tam měl, velký psací stůl, plný šuflat, plný korespondence a to všecko vyházeli, probrali, zházeli a hledali materiál, doklady nebo nějaký usvědčující materiál vůči němu zřejmě. Tetina byla vyjevená, nevěděla, co se děje, protože ona o tom absolutně nic nevěděla, nikdo. My jsme to nikdo nevěděli. A v tom hotelu byl ubytovaný a jednal tam. A teď přišlo gestapo a zatklo ho. Z hotelu Neptun byl Frištejnský odvlečen k výslechu do Pečkova paláce sídla pražského gestapa. Následně je převezen do vazební věznice na Pankráci. A teď zmizel a on se z té Prahy nevrátil. A tetina teďka byla bezradná, co se děje, kde je, šla ho hledat, zavolala jsem do Slavkova k nám, můj bratr nejstarší Toník jel za ňou a jeli ho do té Prahy hledat. A teprve asi za týden přišel korespondenční lístek, cenzurovaný z Olomouce, kde oznamoval, že je v Olomouci v gestapáckém vězení. A bylo to tak blízko na kraji toho Olomouce. Garňák se tomu říkalo. Garnizonní vězení. To bylo vlastně původní vojenský garnizonní vězení, ještě myslím z Rakouska-Uherska. V celé jsem prostál a proseděl dlouhé trudné hodiny při mdlém světle. V některých místnostech za stolem seděl gestapák. Nám byla každá hodina nekonečnou věčností. Tupě a nehybně se dívat do šedé zdi. A přišli jsme tam a oni nám ho teda přivedli a to byl otřesný moment. Přišel v trestaneckém oblečení a já jsem byla zhrožená. Zhubenej, skleslej, sklíčenej, šedivej a on si barvil vlasy už dlouho. A to, že měl ty vlasy šedivý, tak úplně teda já jsem ho skoro nepoznala. Každé poledne vzpomínám na našeho psa Reka, jak nechá v kastrole olízané brambory. Kdybych je tu tak měl. Gustav Frištejnský za 9 měsíců věznění zhubl 37 kilogramů. Přivedli ho dva dozorci v uniformách. No a teď postavili ho za takovej pult. Mezi náma zase byla mříž a ještě pult. A my jsme z druhé strany, chtěli jsme mu podat ruku, ani to nám nedovolili, ani ruku mu podat. No a tak jsme se tak na sebe dívali, jenom myslím 5 minut nebo něco. Jestli si něco ještě řekla ta tetina s ním, to už si vůbec nevnímám, protože já jsem z toho byla hrozně zdeprimovaná. No. Bylo mě 20 roků, poprvé jsem se v takové situaci ocitla, ta tetina nakonec taky, ale ona to teda musím říct, že se zvládla statečně. Tak jsme to
To bylo jediné setkání, které za tu dobu bylo. A oni, to bylo v únoru, a oni ho potom z toho garňáku, z toho olomouckého vězení převezli k soudu do Vratislavy, teda do Breslau. Ve Vratislavě měl být souzen. Podařilo se mu obstarat si lžičku, kterou o zeď obrousil do ostrosti nože. Náhodou se dozvěděl, že strážmistr, který mu předával peníze, už nežije. Takže proti němu zmizel důležitý svědek. Když čekal na soud ve Vratislavi, napsal na toaletním papíru moták manželce. Podařilo se ho propašovat z vězení. Jsem si jist, že v životě jsem šel cestou správnou, že jsem svým dobrým sportem způsobil nejen našim lidem doma, ale i v cizině vždy radost. I jinak jsem kolem sebe, pokud mi poměry dovolovaly, nezapomínal na konání dobra svým spoluobčanům a proto doufám, že mi snad osud bude příznivý i v nynější těžké době pro všechny občany všech národů. Měl tam určenýho aj nějakého právníka, ex offo, prostě oficiálně oni to dělali, že jsou to jako soudy, a přemýšleli, jak se bude bránit. A byl tam s ním nějaký vězeň, nějaký právník, a ten právník, že mu tehdy poradil, zapírat, všechno zapírat. A měl tam bachaře, který ho znali, tak on měl tu výhodu, že byl populární, lidi ho znali, věděli, kdo to je. Takže ten bachař, který si, že mu taky zajist donesl nebo zehnal nebo podstrčil nějaký papír, a on si na ten papír sepisoval svoju obhajobu. A když došlo k tomu soudu a teď tam toho Cingroše dovedli, ale že on ho zapřel, Strejček, že řekl, že ho nezná. Ten Cingroš, to bylo tvrzení proti tvrzení potom vlastně. A ten Cingroš, že už byl ruína, že prostě už nevěděl vlastně ani Čichě, že už nedovedl vlastně správně říct ani jak se jmenuje. No ale ten Strejček u toho soudu teda odsouzený nebyl. Ve vratislavském vězení přežil bombardování. Se slamníkem před sebou si stoupil ke dveřím, aby byl při případném pádu zdi chráněn a snad i zachráněn. Nebyl odsouzen, ale ani potom ho nepropustili. Převezli ho do Olomouce. Věznitelé mu vyhrožovali, že ho čeká transport do některého z koncentračních táborů. To už vím, že to bylo až v říjnu a on přijel dom. No to bylo velký překvapení a my, já nevím, neměli jsme to nikde potvrzený, ani jsme se o tom neptali, nebavili, ani protože to bylo období, který Strejček považoval za nejhorší dobu svého života. Tady ten vlastně necelý rok, který prožil v těch kriminálech gestapáckých, a tak prostě se ta neměl, o tom nerad mluvil. A já jsem nabila takové domněnky a i tak jsme si to my mysleli, že to asi tetina nějakým způsobem vykorumpovala dnešní metodou. Kolik stálo moje osvobození, mi žena nikdy neřekla. 3 roky po její smrti jsem našel v malém kapesním kalendáři zaznamenané zlaté šperky a u toho poznámku. Gestapo. Po propuštění Gustav Frištinský dál pomáhal rodinám vězňů, s nimiž se poznal ve vězení. Až po válce jsme se dověděli, že ten Strejček Gustav teda tam věnoval asi 150 tisíc na účet, který byl určený pro podporu manželkám zavřených, zatčených a popravených Čechů a na její děti. Ale že by se byl nějak angažoval nebo zapojoval do nějaké politické nebo jiné organizační činnosti, to ne. On hlavně z toho hlediska těch financí, a to byla pro ně velká podpora. Prostě to oni kvitovali velice. Po návratu z vězení domů mne přijel navštívit Petr Bezruč. Objal mne a políbil se slzami v očích. Po druhé světové válce chtěla rodina Frištinských opět hospodařit na statku v Lužici. Ale co nezničili Němci, to se v květnových dnech podařilo dodělat rudoarmějcům.
všechno vybraný, vyrábovaný, protože to tam Rusy, armáda prostě táto tam zrekvírovala, bych tak řekla, povojensky. No, takže tam nebylo nic, nebyl tam ani dobytek, ani v práci, v poli nic. No a hospodařil tam. No a v 48. roku v únoru to znárodnili. Ten prostě ten všecko to zabavili a teď se z toho udělal vlastně státní statek, který měl potom sídlo ve Štemberku. Státní statek Štemberg, tehdy v té době už právě mu zemřela ta manželka v 47. roku, tak on byl zdeprimovaný hrozně s tím. A teď nejhorší bylo, že on vlastně zůstal potom de facto bez prostředků, protože on neměl žádnou gáži, nic. On žil vlastně jenom ze svého kapitálu, který kdysi měl. No a pak došla měnová reforma taky. Statek, na kterém hospodařil společně s bratrem, mu nejprve sebrali Němci, po osvobození zdevastovala Rudá armáda a nakonec zabrali komunisté. Ti ho pronásledovali i jako podnikatele. Po únoru doslova živořil. Na úspory nesměl sáhnout, penzi nedostával zprvu žádnou, pak mu ji vyměřili ve výši 450 korun. Bratr František jako kulak společně s jeho synovcem skončili ve vězení. No tak pojď sem, pojď sem na kruhy. No kruhy já? No. V 90 letech na kruhy? No. Ježiš. Gustav neměl z čeho žít, oni mu nedávali žádnou podporu ani nic. Tak jsme mu vozili sem peníze. Vždycky po výplatě jsme mu sem donesli, aby měl z čeho žít. Protože on už co tak, když neměl, tak rozprodával lidem na zlato na zuby a nějaký prsteny, že no a se ho žil. Gustav jako profesionální zápasník a jako statkář vlastně neměl žádné prostředky na živení. A to stejné bylo s dědou, tak se cítili, že pro ten český stát něco udělali a že ten český stát je vlastně taky o všechno obral. A že s tím jako dlouho zápasili, vlastně s tím zápasili oba dva. To byl takový ten druhý zápas mimo sportovní, že vlastně zápasili o existenci, o to, aby se vůbec uživili. A bohužel to neslo jako neblahé, hlavně psychické následky pro oba dva. Ale jinak teda on prostě nebyl absolutně politicky nějak angažovaný, to musím říct. On byl ohromný vlastenec Čech. Gustav Frištinský byl napadán i pro svou minulost profesionálního sportovce. Na tom nic nezmění ani farizejství a pokrytectví režimu, který mu udělil rok před smrtí titul Zasloužilý mistr sportu. Hrozili mu, že ho po smrti manželky vystěhují do pohraničí. Nakonec k němu do domu nastěhovali nájemníky. V 57. roce Gustav Frištinský ve věku 78 let umírá. Tady v tom domě jsem tu spala, já nahoře v pokojičku a on dole už jako nebočtí. No, potom, jestli to byl sen nebo něco, se mi zdalo, že tady hraje hudba. Tak jsem z toho vrchu slezla dolů, no, zapálila ještě další svíčku velkou, která by dohořela do rána. No, pohladila jsem ho po hlavě, mluvila jsem s ním jako s neboštíkem. On mi neodpovídal pochopitelně, že... No, a potom ráno přišli sem dva páni vystrojení, a řekli, paní Frištinská, my jsme slyšeli, že pan Gustav umřel. Tak jsme dostali od strany vlády nařízený to tady prohlédnout ten muzeum, co tady má, no a dát to na správné místo. A já říkám, a co je to správné místo? No tak pobrali, co se dalo, strana vláda jim to poručila. No, my jsme museli zavřít pusu. A jinak to byl výborný člověk. Výborný, tak každý ho přijal, s každým byl
tím bídným pomáhal a sám neměl a ještě z toho, co mu zůstalo, ještě aj to rozdával. Takže to byl dobrý člověk. Když zemřel, rozloučil se s ním Petr Bezruč. Vítěz v boji mnohem udivil kruh zemský. Budíš navždy s Bohem, Gustave Frištenský.